Tak, ahoj, já vás tady vítám. Dneska si povíme něco o OpenAble v praxi. Já nebudu přednášet nic extrémně složitýho. Vlastně ve výsledku ty všechny věci, které tam používáme, jsou strašně jednoduchý a hloupý. Ale ve výsledku umožňují vlastně provozovat to OpenAble no tak, aby jsme tam měli produkční prostředí nad tím. Tak, co bude obsahem? Obsahem bude něco malinko o mně, abyste věděli, kdo jsem, kdo je Etnetera, potom, jakou máme infrastrukturu k OpenNebule a pak si projdeme nějaký jednoduchý doplňky, který máme k OpenNebule, aby se dala právě používat a nebylo to jenom ten základní balík, který je distribuovaný jako balíček vlastně pro distribuci. Pak si něco povíme v diskuzi. Já doufám, že vás vlastně spíš namotivuju k tomu, že se potom budeme bavit o tom, jaký máte nápady třeba, co by se tam ještě dalo dělat, co vám chybí a povede to k nějaký diskuzi, která bude i podnětná třeba i pro mě a zároveň tam něco třeba vymyslíme. Tak, já jsem Honza Vráček, pracuji ve firmě Etnetera. Co se týče odpovědností, které tam mám, tak za ty léta se to vlastně tak nějak stáhlo na to, že mám na starosti interní věci, motám se kolem Jenkinsu, OpenNebuly a pak pár jako interních různých projektů. Naše firma se skládá z mnoha částí, se postupně odštěpujeme a máme tam různý divize, které se zabývají konkrétníma věcma, jako marketingem a podobně. A co se týče počtu lidí na firmě, tak je nás přibližně 160, na to máme 10 adminů, ale ty admini nejsou rozdělený, jakoby rozprostřený na ty všechny servery, které máme. Ale někteří se věnují projektům, někteří dělají operation čistě, takže tam to není, že by se dalo spočítat nějaký jakoby poměr čistě, kolik adminů na počet serverů. No, v naší firmě neděláme jenom weby. Tady se zaměřím na některé produkty, které se snažíme dávat dále a jsou vlastně založené na tom, co roky děláme. Genit Pub je naše CMS, který vlastně provozujeme na virtuálech, který běžený a na OpenNebule. Etnetera Web Accelerator je produkt, který zajišťuje rychlejší odezvu webu, filtraci různých útoků zvenčí a podobně. Sojka slouží k vlastně lepšímu marketingu, složitý slovo, firmy je takový issue booster. A potom smart meter, který je tady asi nejzajímavější z pohledu toho, že se budeme bavit o OpenNebule, protože ten nejvíc u nás používá vlastně ty výhody, které dává ta OpenNebula, to znamená, že používají se tam image pro základní systém a ten se startuje v několika instancích, aby právě ten smart meter, který má zajistit vlastně load testování serverů a aplikací, tak aby byl schopný vygenerovat tu obrovskou zátěž. Takže ten vlastně jakoby nejvíc čerpá ty výhody, co nám dává vlastně momentálně ta OpenNebula, pokud se nebudeme bavit o tom, že to je jenom virtuální datový centrum vlastně. Co se týče architektury OpenNebuly u nás, tak provozujeme je přibližně 3 roky. Máme 8 nodů, ta velikost je tady spíš informativní. Je to vlastně malá architektura, když se někdo koukne na přednášky z OpenNebula konfu nebo z různých těch architektů, které se používají ve vědeckém prostředí a podobně, tak to je úplně v jiných dimenzích. Ale většinou se to dost liší v tom, že my tam máme opravdu produkční stroje, které jsou trvalého rázu, když to dost často se OpenNebula používá třeba jenom k tomu, že tam jsou stroje, které můžou rychle mizet a úplně to mění ten způsob, jakým se k tomu dá přistupovat. Co se týče toho kóru, na kterém to běžíme, krom těch 8 nodů, tak používáme klastrový LVM. To nám slouží k tomu, aby jsme mohli ze všech nodů mít přístupnou tu centrální storage a aby fungovala živá migrace. A zároveň používáme GFS2, která vlastně leží nad tím klastrovým LVMkem a to nám dává možnost právě mít souborový data, které jsou dostupné ze všech těch nodů paralelně. To znamená, že nepoužíváme NFS, který se dost často používá, ale používáme tenhle ten způsob, který vlastně dává nativní SASovou rychlost vůči storage. Co se týče toho GFS, tak pro ty, kdo zná OpenNebulu, tak je to vlastně používáno pro to varlib one storage, nebo ten adresář, který je na těch jednotlivých nodech. No, co se týče další zajímavosti, tak máme mimo cluster vlastně celý ten management, to znamená, že ten management nemá vlastně připojený ty storage. Snažíme se všechno vlastně,
co se týče komunikace, tak všechno běží přes SSHčku vůči těm nodům a ten management se dá vlastně vypnout a nehrozí tam problémy kolem fencingu a podobně. Ten management stroj je zvirtualizovaný, ale posazený úplně mimo tu infrastrukturu. Potom další věc, která je atypická trošku proti běžnému použití OpenNebuly, je, že nepoužíváme přímo kontextualizaci, máme nastavený DHCP tak, aby mělo vazbu mezi DHCP serverem a potom s tím, co má nastaveno v sobě OpenNebula. Čímž dojde k tomu, že když stroj nastartuje, tak se má přes DHCP lízne tu adresu hardwareovou, nebo tu podle Macovky se lízne IP a vlastně je dostupný na té adrese, na který má být. A není potřeba tam mít nějaký skripty v kontextualizaci a podobně. To znamená, že je to univerzální pro jakýkoliv operační systém, který umí DHCP, což je mnohem trošku mnohem univerzálnější než použití kontextualizace, která vyžaduje úpravu vlastně toho systému vevnitř. No, co se týče verze, tak já tady můžu potom ukázat a můžeme si proklikat verzi 4.10.1, protože tu máme nasazenou u nás na produkci. Teďka na jaře vyšla 4.12, kterou ještě samozřejmě nemáme nasazenou, ještě není správně jako oklikaná a nejsou tam přeneseny všechny ty peče, které používáme. Naše cesta k té verzi 4.10 ale byla poměrně dlouhá, nebo ta prodleva mezi jednotlivými verzami byla dlouhá, protože potom, co jsme nasadili verzi 3.2.1, tak jak už jsem na některých akcích prezentoval, tak jsme používali poměrně dost customizovaný driver pro tu storage. A to znamenalo, že přechod na novou verzi znamenal přenášet poměrně dost změn. Znamená, že to je jedno z ponaučení, který si já nesu, že není dobrý dělat hodně změn, i když mám open source nástroj. Je dobrý se v tomhle trošku krotit, pokud nechci do toho investovat mnoho času na to, abych to musel potom udržovat. Znamená, že je dobrý se potom vrátit časem k upstreamu. Což třeba v případě OpenNebuly, která je open source a má poměrně živou tu komunitu kolem toho, tak ten vliv různých requestů na featurey a podobně, tak je dost pozitivní, protože postupem času se vlastně ty věci, které jsme i my reportovali, nebo jsme viděli, že jsou reportovány a nás taky trápily, tak se postupně objevují v těch ostrých verzích. No, já tady mám poznámku, že OpenNebula je open source a normálně je sdílet. My známe jiný podobný řečení, že normálně je nekrást, ale díky tomu, že používáme open source, tak tady je super to, že můžeme sdílet a můžeme si sdílet nejenom vlastně nějaký know-how, ale i ten kód. A na základě toho vlastně my se snažíme mít všechny, nebo já se snažím mít vlastně všechny ty věci, které se nebudou týkají různě na GitHubu a publikovaný ven. Tak, co se týče už potom reálného použití OpenNebuly v produkci, tak z velké části se to týká automatizace různých procesů, které se týkají údržby. Co se týče, jak to udržovat, nebo jak probíhat, nebo pouštět různé akce, které se neustále opakují, jsou běžné věci, které potřebujete dělat, když ji používáte. Se rovnou zeptám, jestli kdo máte všechno OpenNebulu. 2, 3, dobrý. Takže někteří znají, někteří neznají, ale je to jako u každého jiného produktu. Prostě máte nějaký balík, který musíte v čase udržovat, musíte na něm prostě dělat nějaké tásky, které prostě se mají opakovat. Takže je rozumný si najít nástroj, díky kterému se vám tohleto zlehčí. Já tady na to u nás ve firmě používám Jenkins, který používáme primárně na buildování javového kódu, ale i pro účely automatizace admin tasků, co je poměrně dost užitečný. Podstatný je, že vidíte průběh těch tasků, které tam jsou. I když jsou dlouhý, tak vidíte prostě časově, jak by přibližně měly dlouho trvat. Jenkins si tohleto rozpoznává. Vidíte tam historii, jak dobíhali, to znamená, že jestli doběhli dobře, špatně a jak často probíhali případně v čase. Je tam dashboard, to znamená, že je poměrně slušný přehled o tom, kdo co spouštěl, co je potřeba spustit. Je to prostě lepší v tom, že není potřeba to dávat z hlavy. Klikání je přece jenom v tomhletom efektivnější trošku. No a zajímavý taky je potom možnost znovu puštění tasku, pokud neproběhnou dobře. Co se týče dashboardu, já tady mám ukázku poměrně pěknýho dashboardu, který se dá pomocí pluginu Buildmon vlastně nastavit a potom si ho zobrazit někde třeba na nějakém centrálním monitoru. Není to náhrada za monitoring, je to doplněk, protože jsou tásky, které se nevyplatí sypat do monitoringu, ale probíhají prostě údržbové věci na pozadí, které probíhají za jednou za dvě hodiny, za den, za týden klidně. A je dobrý potom vidět, že třeba něco neproběhne. Tady je ukázka, pak si můžeme když tak podívat přímo v administraci. Kde mi to tady hlásí červeně krásně, že je tam líknutý nějaký volum, což je jedna z vlastností OpenNebuly.
Občas se stane, když se ruší volumy nebo ruší se výjemka, takže tam pozůstane ten volum na tom LVMku. Není to žádná tragédie, stačí to prostě jenom časem odmazat. Přesně tohle je nástroj, který hezky upozorní, že to tam je a dá se to potom ručně odmáznout. Nebo automaticky samozřejmě. No a na to se Jenkins třeba v tomto případě taky hodí, jsou různý komplexní tásky. Práce s OpenNebulou není o tom, že jenom si nastartuju právě virtuál, ale dost často to znamená, že musím si připravit konkrétní šablonu, musím si k serveru, který v reálu budu chtět používat, tak si musím připravit nějaký přídavný disky. Slepit to všechno dohromady, to znamená, že musím dělat třeba 5 akcí, které jsou v managementu oklikané, nebo se dají pouštět přes command line. A dají se krásně skovat do UIčka, který se postaví na základě Jenkinsu, který má dialogy, dá se tam předvyplnit konkrétní varianty, to znamená, že třeba joby, které já tam mám na vytvoření serveru, tak můžou nebo nemusí dovytvářet další oddíl diskovej k tomu serveru. Vyplní se tam akorát síť, dokonce tam jsou select boxy, že si člověk může vybrat z parametrů jenom konkrétní věci, které jsou dostupné. Takže tady v tomhle to můžu jenom doporučit, vyzkoušet si, pokud by někomu neseděl Jenkins, dá se použít Rundeck, což je něco podobného. Taky javový nástroj, ale ve výsledku je to prostě jeden balíček, který se nainstaluje, nástroj funguje, dá se tam krásně všechno doklikat, dá se do toho skriptovat v Bashi, nebo komu se líbí Java, tak vám může něco doplnit v Javě. Nepřeberné množství prostě různých pluginů, kterýma se to dá doplňovat. Takže tam si každý najde svoje a prakticky každý task, který si člověk vzpomene, tak si tam do toho může se automatizovat. Tak, co se týče core modifikací OpenNebuly, tak nejde o žádnou velkou modifikaci, kterou používáme, ale je to zásah přímo do driveru toho LVMka, protože OpenNebula standardně, pokud se používá LVMkový driver, tak vytváří dočasný volumy na tom shareovaném storage. V tomto případě by to bylo GFS2. My jsme chtěli právě, aby přístup k těm volumům, které jsou temporary, nebo volatil, nebo prostě jakákoliv terminologie se použije, jsou to prostě ty volumy, které zmizí, když se stroj zruší. Tak ty, aby byly úplně stejný, jako když se používá persistentní disk. To znamená, že úprava je taková, že prostě se vytváří LVMka vevnitř v tom LVMku, který se používá stejně tak i pro normální systémové oddíly. Potom doporučuji, když tak si to prolíst na GitHubu. Tam mám u každé té modifikace mám link na GitHub, kde jsou potom části toho kódu. Tady je vidět, tady mám to, jak konzolovým nástrojům doplnit, nebo takovýmhle klíčovým věcem doplnit nějaký vhodný screenshot, aby to bylo vidět a nějak to jako vizualizovat. Tak tady je krásně vidět, pokud se pracuje s LVMkama, tak pokud mám server, který používá vlastně snapshot nebo neperzistentní stroj, který vychází z nějakého volumu, tak to je ten případ. Takže normálně by to byl disk na tom shareovaném oddílu. Tady se krásně vytvoří vlastně volum, který vychází z volumu 488, má ho mašina 1607 IDčko a je to jeho nultý disk. To znamená, že on potom to opravdu takhle zakládá v tom LVMku, je to hezky rozpoznatelný, nemusí se tam honit žádný hashe a podobné věci. Je to poměrně dost průhledný. Ten případ tady nahoře je zase pro změnu, to je opravdu volatil disk, který vznikne vlastně dynamicky, když se startuje template. To znamená, že to je jedna z možností, kterou OpenNebula umožňuje buď to udělat snapshot z nějakého oddílu, nebo snapshot klon a podobně, který se použije, a nebo přímo vytvořit ten oddíl vlastně jakoby za pochodu. To znamená, že on vytvoří prázdný disk. Tohle to nejspíš možná budou právě ty smart meterský servery, které potřebují nějakou diskovou oblast jako cache, která nemusí představovat vůbec nic, jako žádný vzorový, nemá to žádný vlastně gold master, prostě image, a vytvoří se to za pochodu, zformátuje a ty stroje to můžou používat jako temp. No. Další z zajímavých věcí, která vlastně nás potkala při provozu OpenNebuly, byl boj s IOPSama. Já mám hezký graf. Vy nevidíte ten čas dole, jo? Což je vlastně v této chvíli super. Takže si můžete hádat, kolik je ten čas, kde je tady ta píka největší. Jo? Předpokládám, že každý admin asi si dovtípí, že je to půlnoc. A není to jenom zálohování.
To je jako, zálohování je dobrá pointa, ale není to jenom zálohování, jsou to různý půlnoční tásky. Jsou to dumpy databází, není to přímo takový to centrální zálohování na jeden storage, ale jsou to ty jednotlivé tásky, ty drobné věci, které běží na těch serverech. A díky vlastně jednotné instalaci na všech těch nodech, tak samozřejmě se pouští ve stejný čas. A dělá to takovýhle storm, takže z toho plne poměrně docela dobrý ponaučení, že se vyplatí u všech těch tásků dávat nějakou randomizaci. Nemít je našedulovaný na konkrétní část, mít tam nějaký rozptyly. A nebo být opravdu přísnej v tom, že se to startuje v konkrétní čas, ale pak si dávám pozor, kdy se co startuje. To znamená, že mám o tom přehled. To přesně... Ano. Ale zase je to o tom, že ten task, který probíhá a který je potřeba udělat v nějaký konkrétní čas, se dá říct, že nemusí být intenzivní na IOčka. Log rotate může být v pohodě, pokud ty logy pouze jakoby flušné a začne logovat do nového souboru, ale ty intenzivní tásky, to znamená, že gzipování a tyhle ty různé údržby proběhnou až časem. Můžou proběhnout úplně asynchronně, úplně v jiný čas. Můžou být řízený odjinak, nemusí být vůbec už potom jakoby z toho log rotateu. Nebo se jim dá snížit nice. A to zase záleží, jestli můžou ty tásky běžet dlouho, protože ono to má potom vliv taky na tu aplikaci, která tam běží. A někdy je lepší prostě nechat to proběhnout rychle, ale v nějaký dobře specifikovaný okno. No. Problém s IOčkem my jsme vyřešili tím, že jsme začali vlastně topovat ty IOčka pro jednotlivý ty VMka. Použili jsme na to C grupy, zase na GitHubu je ukázka toho kódu, který se dá použít poměrně jednoduše a začlenit si ho. Nemusí se používat jenom s OpenNebulou, je to použitelný normálně jako cron script, který se koukne na ty virtuály a se to řešit jakoby i mimo OpenNebulu. A klíčový na tom je, že se prostě nastaví nějaký limit, který postačuje k běhu. U nás jsme nakonec zjistili, že to stačí poměrně dost málo vlastně pro ten server v běžném provozu. Nesmí se to přehánět s těma limitama, ale zase. Jo. Protože pak se prodlužuje všechno, veškerá práce s tím strojem a může to být někdy dost vonervy vlastně pro toho admina, který s tím má pracovat a pro tu aplikaci. To znamená, že zlimitovat IOčka, ale samozřejmě jsou stroje, které nemůžou být zlimitované tak stejně jako ostatní. To znamená, že máme vlastně doplněnou možnost s využitím feature OpenNebuly a to jsou parametry vlastně pro jednotlivé virtuály. A to je doplnění vlastně parametrů blk IO boost, který se buď to dá doplnit do šablon pro ty konkrétní stroje, anebo se s ním dá vlastně jako pracovat i s těma běžícíma strojema a doplnit ho tam. A ten zajistí, že ty stroje dostanou trošku IOček navíc. OpenNebula tohle to přesně neumožňuje. OpenNebula umí sama o sobě pracovat jednoduše s C grupama, umí olimitovat ty stroje, ale není tam tady ta varianta, že potřebuji někomu přidat trošku víc a ideálně s tím pracovat jakoby za chodu. To znamená, že nemusím ten stroj vypínat a zapínat a podobně. Protože, jak jsem říkal, my máme poměrně dost těch strojů, co tam je, tak jsou persistentní, trvale běžící stroje a tam nejde využít tu variantu, jsme na cloudu, vypínáme, zapínáme a děláme si cokoliv. Prostě furt to má určitý punc normální jakoby běžící virtualizace, něco jako má VMware a podobně, prostě takový ten klasický přístup k tomu, že to má běžet furt. No, co se týče vlastně podobné problematiky, tak je overcommit zdrojů na těch strojích. OpenNebula umožňuje řešit overcommit pomocí vhodné kombinace CPU a VCPU parametrů těch virtuálů a vlastně napočítat ty vlastně jakoby desetinným dělením, nebo dělením deseti a stem, poměr, kolik ten virtuál vlastně by mohl čerpat z toho fyzického stroje. Ale zase je to nešikovný v tom, že pokud se to chci měnit, musím restartovat ty stroje. Ne restartovat, musím je reinstancovat, to znamená, že musím je kompletně schodit a znovu najít. Zase ne úplně šikovný, dá se to obejít, dá se to nastavit v těch driverech, který zjišťují informace z těch fyzických serverů, vynásobit si tam patřičným poměrem ty zdroje, které ty stroje nabízejí. A normálně to propagovat vůči OpenNebule. To znamená, že admin tím pádem získává flexibilitu v tom, že si může kdykoliv vzpomenout, že chce změnit ten poměr toho overcommitu a není nucený potom něco restartovat a podobně. Tak, teďka věc, která nemine asi nikoho na jakýmkoliv systému, který bude používat, a to je nějaký dohled nad konzistencí.
To znamená, že věci, kdy potřebuju, aby ta věc i po nějaký době používání a používání různýma lidma, i když nás adminuje 10, tak furt prostě je možnost, že se to nebude držet prostě v té léně toho čistého prostředí. Prostě vždycky tam někdo přejmenuje ten stroj na jiný jméno, nebude zakládat uživatele. Prostě určitý punc čistoty toho prostředí a toho, že všechno je pěkně hezky nalajnovaný a odpovídá to, jak to má být udělané podle nějaké best practices. Tak to je věc, která tady mám začleněnou vlastně do části o konzistenci. Co se týče třeba OpenBully, tak když startujete virtuály, tak jsou vlastněný uživatelem, který odpovídá tomu uživateli, který je nastartoval. To je super věc, pokud dělíte zdroje právě mezi třeba různý týmy a podobně, ale pokud admin, ten, který bude pracovat nejenom s konkrétníma strojema, ale vlastně s celým tím prostředím, ten one admin, který má na starosti OpenBully, bude potřebovat ty stroje schodit a znovu najet, tak to je noční můra, že by se muselo přihlašovat do těch jednotlivých uživatelů, startovat to a podobně. Takže díky využití featurey hooků, které jsou v OpenBully, to znamená možnost připravit si tam hook vlastně do kteréhokoliv místa nebo do hodně míst, které se týkají různě startů, virtuálu a podobně, tak je začleněno to, že se koukne ten hook na to, kdo je vlastně vlastníkem šablony a nastaví podle toho vlastníka toho virtuálu. To znamená, že je úplně jedno, kdo to nastartuje. Pokud to nastartuje ta one admin primárně, tak se změní ten vlastník na toho uživatele podle té šablony. To znamená, že je možný jednoduše hromadně startovat, stopovat ty virtuály. To samé se týká vlastně jmen těch virtuálů. Máme danou nějakou konvenci, která odpovídá tomu, že virtuál by se měl jmenovat stejně, jako je jeho node name vlastně v DNS, nebo DNS-kový node name, to znamená, že bez domény. Někdy se to úplně nedaří, někdy se to časem mění, tu a tam se na to zapomene a podobně. To znamená, že zase jednoduchý skript, který bdí nad tím, že ty jména jsou správně. Dá se zpětně potom krásně přejmenovat. Problém je, že tyhle různé akce se dají udělat hezky nad databází, ale problém je v tom, že se musí potom restartovat ten 1D daemon. To znamená, že ten core tý OpenBully. A to není věc, která je úplně jako dobrý dělat furt, protože samozřejmě pokud běží na pozadí nějaký akce, tak jim to leze do zelí. Typicky pokud se klonují stroje, tak tam běží na pozadí DDčko, když restartnu ten 1D daemon, tak dojde vlastně k přerušení toho DDčka a to je přesně ten důvod, kdy vznikají ty líknutý volumy například, jo? Že se prostě ukončí vlastně běh nějaký akce a OpenBully oni úplně ztratí vlastně potuchy. No, další zajímavý skripty nebo věci, které kontrolují konzistenci, tak je vlastně kontrola ownera právě té templatey a toho virtuálu, to znamená, že když už máme danou nějakou konvenci, tak se můžeme kouknout právě přes ty stroje, může to běžet automaticky a zkontroluje se, že všechno prostě je v lati. To znamená, že potom ideálně volumy, virtuály, šablony, to všechno má správně nastavený ownery. To znamená, že pokud admin s tím pracuje jako one admin, to znamená, že ten core admin ty OpenBully, tak nezapomene na to, aby všude změnil správně ty vlastníky těch jednotlivých komponent. A nezabrání tak potom člověku, který se bude poctivě hlásit na toho uživatele, že to vlastně to nebude schopný nastartovat, protože pokud vytvořím volum jako one admin, tak ho jako potom ten neprivilegovaný uživatel neuvidím. Jo, takže takovýhle prostě běžný tásky, které se dají. Zase, tohle to všechno jsou úkoly, které se dají krásně začlenit do Jenkinse, běží na pozadí, byl to jeden z těch vlastně zelených, které tam byly. Běží to prostě pravidelně v našem případě ve dvouhodinových intervalech. Ten task trvá prostě třeba 5-10 minut, to nevadí. Prostě proběhne jednou za čas a upozorní, když to nesedí. Protože tohle to nejsou věci, které by vadily přímo provozu, například ta nekonzistence. Ale je dobrý to mít v pořádku pro případy, kdy už potom se k tomu přistupuje s nějakým odstupem. To znamená, že už si člověk nepamatuje, že tam zapomněl změnit toho vlastníka a najednou to nefunguje. Tak. Co se týče konzistence, tak úplně není ta věc, co se týče reinstancování, ale svým způsobem se do toho dá taky zařadit. OpenBully, pokud potřebuji stroj zrestartovat, jako ten virtuál vevnitř, tak to je problém s systémem. Dá se to zavolat jako ACPI signál normálně z rozhraní, ale pokud potřebuji opravdu načíst znovu tu templateu,
tak tady proto není funkce. To znamená, že máme v Jenkinsu doplněný pěkný task, který udělá to, že si veme to IDčko toho stroje, koukne se vlastně do té databáze, zjistí si, jaká je šablona, stroj sejme, znovu nastartuje a vlastně se docílí toho, co z čeho bylo potřeba, ale je to o vlastně jednu jakoby věc a dohledávání a pamatování si, co musí udělat admin méně. To znamená, že je to přesně o tom, co je potřeba. Potřebuji jenom reinstancovat stroj, ten task si prostě zpřístupním přes nějaký GUIčko. Co se týče konzistence, tak já tady mám zařazený syncování času. Pokud provozujete KVMko, tak jste si určitě všimli, že se rozjíždí čas časem. Pokud se provádí suspendy, rozjede se čas. Ty stroje, pokud jsou suspendnutý, tak vlastně vůbec netuší, že byly suspendnutý. Pokud jsou suspendnutý z úrovně té virtualizace. Nejde o suspend, tak jako když se zavřeme noťas a ten systém o tom ví, že sjel, ale jde o to, že prostě zvenčí je zmražená paměť, uložená na disk, stroj je odpíchnutý od všech zdrojů a pak zase je znovu spuštěný. On o tom neví, to znamená, že hodiny neběží a najednou je tam time drift prostě o někdy minuty, pokud to jsou krátké suspendy, protože toto se projeví třeba při živých migracích někdy. Ale v momentě, kdy opravdu suspenduju stroje za nějakým účelem, to znamená, že potřebuji třeba vypnout fyzický stroj, nemám dostatek prostředků na to, abych všechny ty stroje živě odmigroval někam, nebo to nechci dělat, a potřebuje suspendnout a najedu je, tak najednou by měli velký okna. Protože tady už se bavíme o delších intervalech, odstávky noční, třeba když potřebujeme dělat něco na storage centrálním a podobně, tak už to jsou třeba hodinové intervaly a takovýhle. Tak pak přichází k úvahu to, že je potřeba ten čas resyncnout. Linux toho to sám o sobě neumí, on to nepozná. Ten interval je většinou delší, než umí NTPčko, syncnout samo. Takže se hodí použít nějaký skript, my to máme nasazený zatím v Kronu, že prostě kontroluje proti systémovému času a proti NTPčkovým serverům, že ten drift není moc velký. Pokud je velký a je správným směrem, tak prostě natvrdo syncne. Je tam riziko toho, že prostě ten stroj poběží maximálně po dobu toho, jak často se pouští vlastně tady ta kontrola, tak poběží s tím starým časem a pak se to prostě posune správným směrem. Nehrozí v tomto případě posun zpátky, což je podstatný. To by byl problém v systému si posunout ty hodiny zpátky na tvrdo. Samozřejmě tady to běží v Kronu. V současné době už existují tooly pro KVM, který umí z toho nadřazeného systému ťuknout dovnitř do toho virtuálu. Takže se dá jako uvažovat o tom, že do budoucna se tato akce toho syncu posune trošku blíž k tomu momentu od toho suspendu, to znamená, že se zmenší ten interval. VMware tohle to dělá. VMware má tooly, pokud mám nainstalovaný na systému, tak samozřejmě ten sync proběhne v ten moment. No. No a jedna z věcí, která OpenNebula sama o sobě nemá a je pro mě poměrně dost důležitá, pokud pracuji s nepersistentníma strojema, tak je DNS pro virtuály. Protože věc, kterou já myslím, že není vůbec dobrá, je šířit prostě k developerům a podobným lidem na firmě IPčka. IPčka ne, protože v momentě, kdy vlastně já ten stroj sjedu, najdu jiný, tak ten člověk nepozná, že ten stroj zmizel. A najednou tam něco nefunguje. A on se k tomu vrátí zpátky po nějaký době a zjistí, že prostě ta aplikace, která tam měla být, tak tam není, chtěl tam něco jenom zkoušet, teď to zmizelo a podobně. Tady to zajistí tu věc, že každý virtuál, který se nastartuje, tak je v DNSku dostupný pod svým IDčkem. To znamená, že mám nějaký vmid a nějaká doména, kterou si vymyslím, že chci mít, kterou chci používat. To znamená, že je z toho naprosto jasně poznat, pokud ten stroj zruším, tak zmizí DNS záznam a je to v pohodě. Já jsem dneska dodělával ještě u nás právě pro jeden účel to, aby to mělo wildcardový záznamy. To znamená, že teď vlastně, když se nastartuje ten stroj, tak je naprosto super to, že nemusím líst do DNS, nemusím nikdy nic nastavovat, ale mám wildcardový záznam. To znamená, že můžu si na tom pustit jakoukoliv aplikaci, nastartovat si tam Apache s více V-hostama a můžu tam otestovat prostě cokoliv, bez toho, abych musel nastavovat DNS. Výhoda, která třeba u nás se vlastně jakoby tím ukazuje, ta, že my máme transparentní proxinu. V momentě, kdy je transparentní proxina, tak ani nefunguje taková ta varianta, že si u sebe něco změním v hostech a vlezu na ty servery, protože bych stejně musel mít pořešený to, že ten proxy server vidí ty, protože mu provede znovu resolve. To znamená, že
tady ta varianta nefunguje. Tady to nám zajistí, že právě i pro ty testovací účely mám vždycky nastavený DNS takový jako potřebu a mám tam i ten wildcard. Co se týče řešení, my jsme se o tom bavili už na nebuláckém tehdy, že vlastně se dá to dělat různě, dá se to normálně dynamicky měnit v DNS serveru. Varianta, která je dostupná na GitHubu ode mě, je naprosto jednoduchá, používá DNS mask a pravidelně prostě vygeneruje ty záznamy, které jsou potřeba pro těch pár strojů, který tam je. Těch strojů není tolik, aby to byl problém momentálně. Samozřejmě v momentě, kdy už těch strojů začne být někde k tisícovce, tak začne být takový dlouhý to okno, než se vydumpují ty data z databáze, než se to zpracuje, než se to tam flušne, už začne být neefektivní, takže se dá s tím pracovat. Všechno v pořádku? Takže se s tím dá pracovat tím způsobem, že se třeba jenom doplňují ty nové záznamy. Opět dá se to začlenit do hooků a běží to prostě automaticky. Stroj se nastartuje a automaticky se doplní záznam. Tak. No. Pak věc, kterou by nejradši všichni podceňovali, ale je poměrně dost zásadní, je backup a historie vlastně těch změn, které jsou prováděné. Backup upnebuly je jednoduchý. Zálohují se souborový data, zazálohuje se databáze a mám vlastně ten aktuální stav, který teďka v tu chvíli je v té upnebule, tak mám uložený. To je málo. Upnebula samo o sobě neřeší změny v těch šablonách. Já jsem se v tomto případě nechal poměrně dost inspirovat tím, jak se to dá řešit třeba u Jenkinsu, kde na to mají plugin, který řeší to, že v pravidelných intervalech ukládá vlastně ty data, které jsou tam v XML podobě, tady jsou vlastně taky v XML podobě, a ukládá je do VCS a pushuje někam na nějaký server. To znamená, že OpenBull jde udělat to samý. Vydumpuju si všechny šablony, které mám aktivní, jakýkoliv další data, které potřebuju, a normálně na commitu do Gitu. Může pushovat potom na nějaký centrální server. Je to věc, která se složitě dává k dispozici běžným uživatelům, nebo složitě. Není to prostě dostupný v rámci rozhraní webového. Ale stále to dává možnost, že minimálně při úpravách, které jsou globální, mám tu historii. Máš, když potřebuju měnit nějaký parametry a pouštím to dávkově vůči všem těm šablonám a potřebuji tam něco hromadně měnit, tak mám možnost krok zpátky, mám možnost si to zkontrolovat. Je to poměrně dost šikovný i tady proto. A zároveň, když by si tam někdo omylem naklikal něco, co nemá, tak se to dá dohledat potom. Zase, task, který v Jenkinsu běží pravidelně, vidím, že dobíhá dobře a nemusím se o něj vůbec starat. Jo, tady je ukázka, kde ta zelená není moc vidět samozřejmě. Že třeba u stroje, pokud se změní konfigurace paměti, tak já bych vlastně neměl nikde žádný jakoby záznam o tom, že ta věc byla provedená. Ale tady díky právě tomu, že ta textová podoba té šablony byla zaverzovaná, tak vlastně se můžu časem podívat, kdy byly jaký změny. No, teď když tak nějaký dotazy, já myslím, že pokud by vás něco zajímalo, můžeme tady zkusit vymyslet, pokud máte nějaký problém a zajímalo by vás něco jako nějaký, že bychom tady vybrainstormovali prostě nějakou variantu řešení podobné věci, která se týká provozu, protože pokud tady máme minimálně 3-4 lidi, který nebudou používat, tak se dá vždycky najít věc, kterou člověk opakuje pravidelně, je možný prostě zautomatizovat, dá se začlenit do nějakého nástroje, který to bude dělat automaticky a případně se navzájem poučit třeba o nějakých věcech, které třeba my opomíjíme, že je neděláme s tím. Ty ukázky, protože tady tohle asi nebudeme schopni nějak rozumně nahrát. Tak, třeba potom můžeme do toho videa nakonec prostě nahrát, na čem jsme se nemluvili. Prostě, jasně. Tak já můžu ukázat, jak vypadají ty tásky v tom Jenkinsu. Já jsem ukazoval ten dashboard, kde dashboard je potom krásně dostupný například k promítnutí na nějakou centrální televizi. Pokud budeme mít síť. Internet je vždycky problém. Oni odcházejí strašně té APčka, úplně brutálně. Přestanou, začnou zlobit a pak
se vypnout a už jenom tu. Já jsem samozřejmě rozkoušený, že předtím, že to všechno funguje, jenomže doba povídání je nějaká a evidentně se to odpojilo. Tak, to by bylo nejlepší. Hele, už to dělá sakra. Teď to přestane dělat. Tak. Tak teď to přestalo, protože tady jsou vidět jenom tři tásky. Tady v tom případě je třeba docela šikovný to, že když tam budu mít nasázeno poměrně dost hodně tásků, který nepoužívám, tak se dají zobrazit jenom ty, které jsou pouštěné opravdu v posledních dnů, týdne a podobně. Tak, už jich tam je víc. Super. Hele, tady je vlastně viděl všechny ty tásky. Prakticky ovšem, o čem jsem tady mluvil, tak tady máme dostupný. Jsou tady právě ty různý NeoK stavy, které jsou v OpenNebule. To znamená, že nemusím monitorovat všechny chyby opravdu třeba na Geosem, ale můžu si udělat kontroly, které budou probíhat v nějakých rozumných intervalech, protože někdy ty testy, které se nad tím provádějí, trvají poměrně dost dlouhou dobu. Nechci, aby běžely všechny různě jakoby zároveň, to znamená, že chci, aby se vlastně třeba běžely jenom v jednom threadu postupně za sebou. A tohle to si právě na tom Jenkinsu můžu krásně nastavit. Jo, tady vidíme ukázku, pro to označit. Třeba ty VMka, ty fixy těch jmén, jestli jsou v pořádku. Vidíme tady stav generování vlastně toho XML-ka, který je z OpenNebule, protože to je jedna z věcí, která se hodí. OpenNebula vlastně má možnost vydumpovat informace o volumech, virtuálech a podobně do XML-ka, ale nemá vlastně jedno velký XML-ko, který by obsahoval veškeré informace pro daný moment. To znamená, že se hodí si generovat třeba XML-ko, který obsahuje právě postupně všechny ty věci o volumech, o virtuálech a podobně, pokud s tím potřebuji nějakým způsobem pracovat. V našem případě, když pokud dělám třeba měsíčně nějaký přehled o užití, tak i když OpenNebula má poměrně hezký věci v dashboardu, který jsou vlastně použitelný pro nějaký reporting, tak dřív to neměla. To znamená, že já už tady jako pracuji trošku s nějakým jako časovým horizontem rok, dva zpátky, kdy tam ty věci nebyly a byly právě řešený, takže se vydumpuje XML a pak se zpracuje pomocí XML Starletu pro bešaře. Je to prostě úžasný zdroj informací. To znamená, že může si tam kvérovat věci poměrně dost detailně. Tak, to je, co se týče toho dashboardu. Já se tady vrátím. Tak, tady je vidět právě to množství těch tásků v té dolní části, které tam jsou vlastně možné právě pouštět a které se všechny týkají OpenNebuly. Ale jelikož se tady o OpenNebule, tak já už se s Jenkinsem skončím s ukázkou. Ještě jednu věc ukážu. V levé části je například vidět našedulované časy dopředu. Věc, kterou v Enterprise nástrojích, jako je Cron, prostě nemáme. To znamená, že my si tam sice našedulujeme ty věci dopředu, ale nemáme jakoby ten pohled na to, co v kolik poběží. Tady je tam možnost vidět, vlastně, že v nějaký čas se má něco spustit podle nějakého scheduleru. Tak. Pokud jsme se ukazovali ten graf právě těch IOček, tak já u nás historicky používám na tohleto všechno Munin. Pokud jde o virtualizaci, tak Munin umí jednu hezkou věc, která se teďka už asi najde prakticky v různých nástrojích, jako je LKčkový stack a podobně s Kibanou. A to je agregování těch dat. To znamená, že pokud pracujeme s tím, že máme 8 nodů a potřebujeme mít přehled vlastně o IOčkách, které jsou tam produkované, tak obecně se prostě hodí sčítat ty informace a mít je nějakým způsobem vidět na jednom místě. To znamená, že pokud máme v provozu nějaký nespecifikovaný počet virtuálů na jednom hypervizoru, tak je rozumný si ty data o těch jednotlivých virtuálech sečíst a vidět je v rámci toho jednoho hypervizoru. A tady v těch grafech potom jsou nastekovaný třeba na sebe. To znamená, že pokud hledám, když je nějaký problém, tak můžu jít postupně. Vidím, že prostě problém je celkový, potom můžu jít cíleně, prostě, že to je konkrétní hypervizor, konkrétní virtuál
a pak je slyšet po firmě akorát vždycky, že se rozčiluju, co je konkrétní IDčko virtuál, hledám to v Nebule, co to je zač, protože tady se krásně ukazuje potom to, když programátoři třeba udělají chybu, začnou drainovat databázy prostě brutálním způsobem, tak v těch grafech to krásně vyskočí. Takže věc, která už se nepohybuje v rámci jednoho stroje a je právě rozlezlá přes více, jako věci, právě, které jsou manažované OpenNebula a podobně, tak je dobrý mít takovýhle přehledový nástroje. Tohle je vlastně základ. Bez nějakých grafových nástrojů se ale vlastně nedá žít adminsky, takže předpokládám, že každý bude mít něco podobného. Tady potom se dá právě v Muninu krásně vidět ty informace z těch jednotlivých nodů a už je potom vidět ta granularita na jednotlivý ty virtuály. No. Ne. To posílám Muninou přímo z těch strojů, a nebo je to ještě úplně jinak? Je to udělané tak, že Muninou to tahá z jednotlivých, ne virtuálů, ale z těch hypervizorů, ale tahá informace pomocí pluginu o jednotlivých virtuálech. To znamená, že je to z pohledu libvirtu. To znamená, že já jsem nezávislý na tom, co je vevnitř těch virtuálech. Jestli tam budou okna, jestli tam bude Linux, jestli tam bude BSDčko, tak já furt o tom budu vědět ty svoje informace o těch IOčkách. A primárně proč tohle to je kvůli IOčkám. Prosím. Tak, to je co se týče grafů. Co se týče rozhraní, tak Tomáš tady před nějakou dobou, to je půl roku zpátky, ukazoval Nebulu, já teď nepamatuju přesně, co to bylo za verzi, ale... No, takže já tady můžu ukázat, jak vypadá přibližně 4.10 verze, ta 4.12 má navíc ještě poměrně dost dopropracovaný ten dashboard a informace o virtuálech. Je tam možnost showbacku na zdroje, který to čerpalo, ty stroje. To znamená, že dá se z toho udělat takový velmi primitivní accounting. Oni tam dokonce mají podporu toho, že se stanoví ceny za jednotlivý zdroje a ono to přímo počítá tu cenu. Ale je to poměrně dost jednoduchá záležitost. Pokud to člověk bude provozovat navenek, tak stejně skončí u toho, že se to musí o něco obohatit. Ale jako základ do firmy, ideální. No, takže... Dá se to krásně customizovat. My tam máme krásně customizovaný logo. A tím customizace končí rozhraní. Ale samozřejmě možnost doplňovat vlastně do toho menu, kde doplnit jednotlivý moduly. Protože to používá poměrně takový specifický templateovací jazyk. Co se týče adminů, užitečný je právě ten dashboard, který oni postupně s těma verzema poměrně hezky rozšiřujou. Takže je vidět právě ty zdroje, které jsou čerpané. 101% bych se tady vůbec nedivil. Občas nad některýma těma datama se musí uvažovat, protože jednak se do toho může motat trošku overcommit, kdy ty zdroje prostě jsou potom vidět, že tam jsou čerpaný větší. A v některých případech je potřeba se pořádně podívat, protože v některé té verzi OpenNebule to nebylo úplně intuitivní to rozhraní. To znamená, že je dobrý se opravdu seznámit s tím, co ty čísla konkrétní, které tam jsou, znamenají. Aby člověk nebyl vyděšený, že tam uvidí nějaké číslo a ono to vypadá, že prostě něco je strašně špatně a ono vlastně výsledku vůbec ne. Tak. Templatey jsou právě věc, která je poměrně dost důležitá pro provoz vlastně persistentních strojů, protože to dává možnost ty stroje startovat přesně definovaný, to znamená, že co se týče IPčka a podobně a těch zdrojů, které jsou na to vázané. To znamená, že čistě cloudový přístup, vyklikám si ten stroj za provozu, prostě není v provozu úplně jako šikovnej. Protože když si vemu, že bych si povypínal 10 strojů a pak je měl takhle klikat, tak pojedu podle dokumentace a budu dělat poměrně dost dlouho a když jich nebude 10, ale bude jich 100, tak se z toho zblázním samozřejmě. Že? Takže právě tady je možnost právě potom startovat poměrně dost rychle. Úplně bylo skvělá v tom, že pokud jsou ty stroje persistentní a ty zdroje tam jsou unikátní, který se týče disků, IPček a podobně, tak ona se nedovolí nastartovat ten stroj dvakrát. To znamená, že když potom to člověk startuje, tak to prostě označí všechno, nastartuje. Pokud některý stroj nenaběhne, tak se nestane nic zlýho, když by ho instancoval dvakrát. No a abych tady, co se týče klikání, tak to by bylo asi najednou, kdybychom chtěli udělat nějaký jakože workshop, co se týče instalace a potom si tam jako vlastně nastavovat nějaké jako speciální záležitosti. Protože to bych tady musel zabřednout do věcí, jakože customizace, kontextualizací a podobně.
Takže to, když tak můžeme nechat někdy na příště. Takže já bych tady ukázku takhle letmou asi co se týče rozhraní nechal být. Ukončil to. A když tak, jestli jsou nějaké teda ty dotazy. Případně, jestli máte pozbírané dotazy nějaký online. Já jsem to zahlídl v těch slidech, tam byl někde výpis verzí, co u vás ve firmě střídali. A to jsem mi tam zarazilo, že v listopadu 2014 jste stihli vystřídat dvě verze, jakoby nasazení. Jo, dvě verze. To je opravdu jakoby tím, že ta jedna byla tak špatná, že jste to vystřídali rovnou dál? Ne. Já jsem to tady předběhl poměrně dost rychle, tu informaci o tom. Je to tady ten slide. Já jsem zmiňoval, že my jsme měli nasazenou v 2012 tu verzi 3.2.1. Ta verze byla poměrně dost modifikovaná, protože v té době LVM jako driver byl spíš example. Nebyl to prostě nebyl to driver, který by byl normálním použití. Znamená, že my jsme ho poměrně dost modifikovali, aby byl právě použitelný s tím klastrovým LVMkem a GFS2. No a samozřejmě těch změn bylo tolik a byly tam některé neúplně rozumné volby ode mě, to znamená, že používání třeba jmen těch LVMek ne, tak jak jsou teď, jak tam byly někde vidět ty hezky ty IDčka, ale že jsem použil tu syntaxi, která se používala právě u toho fileového datastoru. To znamená, že jsem tam hashil vlastně z těch cest. A to nebylo úplně moudrý, protože postupem času, jak se LVMko začalo opravdu jakoby ustalovat v OpenNebule, že byl použitelný driver, tak samozřejmě tuto syntaxi tam nepoužívali. Používali tam tu variantu s těma hezkýma IDčkama. Takže přechod na další verzi znamená poměrně dost změn. A otestovat to a podobně. Takže prostě já jsem oddaloval, až to vlastně bylo neoddalovatelné. Naupgradoval se, protože ty featurey, které byly v té nové verzi, byly poměrně dost zásadní. Byly tam hot added disků, síťovek a podobně. A my jsme ji prostě už jako chtěli. A tak se udělal upgrade. V momentě, kdy se udělal upgrade, tak přechod na další verze už byl poměrně snadný. Takže tam byl prostě velký lag a pak už to šlo prostě během roku. Jsme udělali asi, já nevím, 3-4 updaty potom, které šly poměrně dost rychle za sebou. Už byly vlastně jakoby drobný. To znamená, že já tam mám někde link na modifikace, které jsou provedené vlastně kvůli tomu v tom driveru, nebo v těch všech driverech, jsou tam prostě jednotlivé ty změny. Teď už jich je jenom pár. Týká se to přesně toho použití jako systémového datastoru, ale je to jakoby rozprostřený přes všechny ty klony a semlinkování a podobně, tak tam všude je potřeba si to vždycky otestovat. A je to s každou verzí znovu. To znamená, že furt to znamená, že pokud vyjde nová verze, tak já to musím zkoušet, musím to namerčovat postupně ty změny, což úplně bylo se vyplatí vlastně asi vždycky zopakovat, že to jsou malý shellový skripty, takže to zvládne každý běžný admin prostě vzít a poupravit. A upgradeovat. Že? Tam jako není s tím žádný větší problém teďka. A dobrý postřeh, že tam byla opravdu ta prodleva. No jestli nějaký další dotaz? Jestli jste se setkali s těma zombie virtuálama. Protože já jsem třeba prováděl migraci, a že jsem třeba tu migraci otočil 3000x za sebou, tam zpátky. Tam se třeba stalo, že když ten třeba, nevím, One 101 běží na jednom supervizoru jako zombie, tak on úplně nebyl nedělal problém ten samý template nasadit na jiný hypervizor a to je celé peklo. Nedělá v případě centrálního storage, kdy potom je právě podpora pro živou migraci, tak to je o to zásadnější problém. V momentě, kdy se bavíme o strojích, které mají být persistentní, tak je to opravdu zásadní problém, protože pak vlastně hrozí korupce dat. Nám se to stalo jednou? Od té doby ne. To je právě přesně jedna z věcí, které já kontroluji ještě jakoby paralelně vlastně těma různýma otázkama právě, aby jsem se tady těch věcí vyvaroval. Co se týče libvirtu a možnosti eliminovat tyhle ty věci, tak možnosti nějaký jsou, ale není to zas tak jako, že silný. Tam je možnost používat hooky na úrovni libvirtu. To znamená, že v momentě, kdy ten stroj se stopuje a startuje, tak je tam asi možnost pustit nějaký skript. To znamená, že dalo by se zkontrolovat, že to LVM je v tom správném stavu, který má být. Ale myslím, že když jsem na to koukal, tak přesně tady pro ten účel, aby se to zkontroloval, tak to nepřinášelo žádný bonus. Tak, přesně tak. Ale je tam možnost prostě se na to sáhnout z pohledu OpenNebuly. To znamená, že než tam... Tam už nějaký takový
přesně tak. Přesně tak. A pozdržet. Ty stroje, které se startují, tak se dají klidně pozdržet v tom hold stavu a v ten moment províst nějaký akce na pozadí. A to není jenom o kontrole toho storage, tam se dá kontrolovat kopa věcí, protože pokud nepracuju s DHCPčkem a přiřazováním konkrétních IPček, tak si můžu kontrolovat třeba to, jestli tam nejsou duplicitní MAC adresy například. Jo. Znamená, že je možnost využít těch hooků a podle toho, co proběhla diskuze trošku na posledním tom DevConfu, který byl tady v Praze, nebo Láckým, o tom tehdy, tak to vypadá, že by mohly být další hooky, že jako ta možnost toho mít prostě tam nějaký eventy a na ně nějak reagovat, tak by mohla být ještě lepší. To znamená, že tady asi do budoucna je možnost si to pohlídat a kontrolovat. Nějaký dotaz ještě? Jaký dotaz, proč máte ve firmě, která je technologická transparentní proxy? Protože jsme měsíc a půl po stěhování celé firmy a v ten moment se prostě řešilo, že se nastaví transparentní proxy a transparentní proxy se zbavíme. Ale to je otázka krátké doby poměrně. Ale stále je riziko, já jsem tady zmiňoval, že prostě to je jeden z případů, který si člověk nemusí úplně z první uvědomit, že věci, na které admin je zvyklý, to znamená, že sáhnu si u sebe do hostů, změním si to a pak si testuju určitým strojům, tak nemusí vždycky fungovat. Jo, v našem případě je to jednoduché. My si odstraníme vlastně transparentní proxy, bude tam moje automatická konfigurace nebo nějaká jiná varianta, jak to dělat. A do budoucna to pro nás nebude problém. Ale já to spíš zmiňoval jako example toho, že jsou případy, kdy prostě se hodí to mít prostě opravdu čistě v DNSkách a nedělat si prostě tyhle ty háčky u sebe na lokálu. A to ti klienti nemůžou se do těch DNSek podívat sami? Jaký klienti? Nebo záleží, jaký klient. Protože tady pokud se bavíme o tomhle tom, v souvislosti s tou transparentní proxy, tak já když se dělám změnu u sebe lokálně, tak to sice zafunguje. Ten prohlížeč udělá ten request správně, myslí si, že ho dělá správně, ale ta transparentní proxy v momentě, kdy to přechází přes ní, tak dělá ten DNS resolve znovu. A v ten moment to přestane fungovat, protože ona nevidí tu úpravu, kterou já mám lokálně. Jo, tam záleží, jestli možná jsem nepochopil třeba přesně ten dotaz. Jo. Tak to je klasické ladění webu, že no, přesně tak. Virtuální host a ještě to není nastavený DNS, protože se ještě to zkoušet. Přesně tak. Což je normální věc, když se spouští nějaký projekt nebo cokoliv, tak si člověk nasází k sobě do hostů vlastně to produkční, co ještě zvenku není dostupný, a zkouší si to. A teď tam může být nějaký jako lokální DNS server na té síti pro ty... No, tak furt to poslední, co to udělá, je ta proxina. A ta proxina, pokud nevidí ty úpravy, ty lokální změny, tak ona provádí ten resolve znovu. Bum. Spadlo. Co jsem se zeptal, ta nebyla umí spoustu jakoby virtualizačních metod pod sebou, že? Vím, že primárně se používá KVM, ale že na různý kontejnerové virtualizace jsou taky drivery. Co se týče kontejnerů, byly drivery na OpenVZ. Ty nevím, jakým současný stavu jsou teďka jakoby udržovaný. Protože to se dá najít ale v tom OpenBoláckém ekosystému, kde oni mají to přímo page, kde jsou linky na všechny ty komunitní příspěvky. Docker se řešil v Berlíně na Nebula Confu, že by měl být, že prostě někteří na tom dělají, a to není jenom vlastně o upstreamu, ale prostě přispívají těma driverama i lidi okolo. Ale nevím o tom, že by něco bylo opravdu přímo použitelné už teďka. Ale mohlo by být. Zajímavý kolem další vlastně variant virtualizace je VMware, protože OpenNebula poslední dobou poměrně dost tam má změn, který přispívají k tomu, že se OpenNebula dá použít jako náhrada vCloudu VMwareovského. To znamená, že pokud mám na firmě ESX, tak můžu to použít pro management ESX, vlastně stejným způsobem skoro, jako se to používá pro KVM, ale dá se to použít i pro vCenter. To znamená, že pokud mám VMwareový cluster vlastně celý těch strojů, tak tam zapojím celý ten cluster a on s ním pracuje jako s jedním hostem. To znamená, že všechny ty výhody, které potom VMware dokáže jakoby přidat navíc, a to je věc kolem storageů a podobně,
a vazbu na hardware fyzické, switche a podobně, tak se dá využít. Dá se to použít k ušetření, protože jsem potom schopný mít vlastně věci nebo funkce, které by normálně byly za drahý peníze ve vCloudu, tak je mám prostě s OpenNebulou, můžu do firmy rozhodit nějaký počet zdrojů, který mám prostě volný v rámci té infrastruktury a developři jsou si schopní prostě v tom agilně fungovat a nemusí vůbec kontaktovat vlastně adminy, což je super. Ale na Docker jako takovej, tak já docela taky čekám, protože pokud to do toho bude rozumně začleněný, tak to bude zajímavá funkce. Protože dá se očekávat, že vlastně jednotlivý hosty, který jsou vlastně, dalo by se to jakoby stackovat na sebe. To znamená, že já tam budu mít fyzický server zařazený jako hosty, na nich poběží virtuály, ale ty budou do OpenNebuly zařazený jako hosty pro vlastně jakoby dockerovou infrastrukturu. A s použitím klastrů se potom v OpenNebule se dá vlastně specifikovat, kde ta věc má startovat, takže ta síla toho by byla docela jako asi zajímavá. A co se týče driverů pro storage, tak tam je situace jaká? Protože tam vím, že se pracovalo třeba na ZFS, Věci kolem ZFS a BTRFS jsou nějak mimo mě. A hlavně jsou z jako většího scaleu jsou vlastně nezajímavý. Zajímavější jsou teďka pro to nasazení právě tady, prostě náhrada za něco, co nám zajistí věc, jako je distribuovaná storage. To znamená, že Ceph nebo Gluster, který vlastně dokáže zbavit nutnosti používat GFS 2, Cluster ULM a podobně. Posune to prostě někam úplně jinam. Tohle to ZFS nedá, ale samozřejmě pokud potřebuji mít k dispozici řešení, které nebude tak masivní, tak distribuovaný a vystačím si s virtuálama, které budou v rámci jednoho hostu třeba, tak ZFS je zajímavý, protože jsem schopný modifikovat drivery tak, že třeba snapshoty a podobně, které tam mají probíhat, tak poběží na úrovni ZFS a strašně to zrychlí potom instancování těch strojů, pokud jsou neperzistentní. Což je dost zajímavá funkce. V našem případě, tím, že se tam používá LVM, tak je dobrý říct, že klonování stroje, klonování image pro ten stroj je DDčko. My používáme standardně 16-gigový systémový oddíl, to znamená, že když vzniká nový stroj třeba, tak se musí tady to sklonovat. To znamená, že se tam musí prolejt 16 giga přes DDčko. Je to super v tom, že ten stroj je úplně nezávislý na tom předchozím, na tom image. Tam prostě veškerá vazba v ten moment padá, ale je to zdlouhavý. A vliv na infrastrukturu, na provoz, na ty ostatní věci a podobně. No, někdo něco dalšího? Dokážeš třeba odhadnout, jakou část té konektivity těch hypervizorů vám se žere to GFS a jaká část je ten overlay provoz? Co se týče toho GFS, tak to se prakticky nepoužívá, protože na tom GFS my nemáme žádný velký data. To by byl právě problém v momentě, kdyby se používalo ne to modifikovaný LVM, jako máme my, ale to standardní a ukládalo se ten neperzistentní stroj na to GFS. Pak by to bylo kritický. Teď tam jsou vlastně jenom symlinky na logic volumy a nějaké jakože věci, jakože ISA s kontextualizací a filey a podobně. A je to přesně ten důvod, proč to máme posunutý do té úrovně toho LVM, aby jsme se tady tomu vyvarovali. Protože v momentě, kdyby tam bylo jakoby hodně konkurenčního přístupu, tak GFS by na to nebylo úplně to pravý. Takže jsme se tomu spíš vyhnuli. Takže já tě nezpovím jakoby na ten, že bychom jako měli jasný přehled, ale spíš jsme se tomu vyhnuli úplně tomu problému, aby jsme ho nemuseli ani narážet. Můžu ještě, jak jsi zmiňoval ten Gluster. V případě teda, že bych neměl sdílenou sanku a chtěl bych to řešit nějakým rozkládáním teda mezi dva nody, tak by se tady pro ten Gluster něco pečovalo nebo něco takového, jako nejsem pro KVM-ko, že by to ukládalo? Pro tu virtualizaci je to úplně jedno, protože ty drivery jsou většinou udělané tak, že se s tím pracuje, jak kdyby to byl lokální storage, že z pohledu virtualizace je tam prostě cesta, která je ve varlib one něco, podle toho datastoru. A není to soubor, je to symlink někam. No, pokud by to byl storage, který by obsahoval soubory, tak by to bylo normálně připojený do varlib one na všech těch nodech.
a všude by se s tím pracovalo jako se souborem. To znamená, že to užití by bylo dost podobné tomu, jako když se použije NFSko. To znamená, že mám nějaký NFS storage, připojím ho do Varlip One. Použití Glastru by to bylo to samé. Trošku... Glastrová vrstva vlastně by mi obhospodařovala tu distribuci, abych to měl ty data rozložený mezi víc nodů. Tak. A tadyhle to vlastně by mě obhospodařovalo nad tím ten zbytek. Tak. Jiná varianta potom by byla, kdyby se nepoužíval čistý Glastr jako file systém, ale používal by se to, co oni tam postupně dodělávají, a to je použití těch RBD deviceů, vlastně jakoby blokově, kdyby se to používalo. To znamená, že SEF dodělává teďka vlastně jakoby file systém, ale mají poměrně dost dobrý, nebo mají hodně dobrý vlastně blokový storage, tak Glastr na to jde z opačné strany trošku, ale samozřejmě má tu variantu. To znamená, že dá se to potom používat blokově. Takže potom je varianta toho, že by se přiřazovali do těch virtuálů jakoby blokový oddíly, ne v soubory. Tam u toho CEFu, tam, jako, tam se mi prostě jakoby nelíbí to, že tam musí být, nebo tam je jakoby overload z mýho pohledu, aspoň tam je jakoby ten overload, takový ty lichý nody prostě na ten management, prostě a tohleto. Což vlastně se s tím Glastrem ztrácí. Jako, když jsem omezený nějak jakoby zdrojem, tak nemusím myslet na to, že pro nasazení CEFu, abych to měl nějak jakoby HA, aspoň trochu, no, tak tam musím mít prostě subjekt učit plus jedna, aby mi fungoval management a nějaký další věc. Vlastně, a ten management tam musí mít stejně, že jo, nějaký. To UIčko pro OpenNebulu musí mít někde daný taky, takže záleží potom, jaká se zvolí jakoby taktika na to nějak jako skloubit dohromady. Jo, že já tam potřebuji mít stejně ten jeden stroj navíc. A teďka jako... právě řešil dřív nějaká ta přednáška s tím CEFem, tak jsem se na to koukal, když jsem si to počítal vlastně jakoby s počtem těch strojů, těch virtuálů, který bych potřeboval jakoby na tu režii, jasně, tak je docela dost velký. Jo. No tak minimálně to o třech strojích, že jo? A pak už se jako musí skákat po ideálně lichej počtech. No. Což v případě toho našeho použití toho klastru, tak tam to není o lichém počtu, ale zase pracuje se tam skórem, což jako všude, kde prostě bude nějaká logika rozdistribuovaná přes víc nodů, tak prostě nějaká varianta quora a podobně, kdy prostě se ty stroje musí domluvit, že nadpoloviční většina se tváří OK a ostatní prostě mají umřít, pokud si nebaví s těma ostatníma. Tak něco takového tam je. Takže teď záleží. Pokud budu stavět samozřejmě architekturu, no to se nedá mluvit o architektuře, měly by to být prostě dva třeba stroje, tak tam je otázka, jestli tam použiju DRBD, nebo tam použiju NFSko jenom obyčejný, nebo tam použiju Glastr. Tam ten SEF nepřipadá v úvahu, ale v momentě, kdy začnu skákat od třech strojů vejš, tak už se asi vyplatí se dost pohlížet po tom SEFu. Hlavně do budoucna. Ale hlavně důležitý je, že SEFový drivery vypadají, že budou docela slušně podporovaný v OpenNebule. Že to bude ten mainstream možná pro další roky. Umožňuje ten storage takhle, jak je udělaný, nějaký rozdělení do týrů podle výkonu nebo něco takového? Nebo je to prostě? No. Ty storage se dají, může být víc těch storageů. Může být víc storageů. Od verze 4.10, myslím, může být víc systémových storageů. Já jsem měl na mysli, jako spíš interně v tom storage nějakou jeho... Jo, takhle. Tak pak je to bez OpenNebula, to nezajímá. To znamená, že jakýkoliv si najdu způsob řešení, tak může být. No, ale otázka je, jaký varianty jsou. SEF? Úplně moc ne. Tady na to by se hodilo lokálně tam mít, kdyby to bylo malý, tak tam mít to ZFSko. A nebo to zkombinovat s tou variantou, že mám centrální storage, ten to umí. A já nepoužiju variantu distribuovaného storage, použiju centrální storage, ale v rámci toho centrálního storage už je to poměrně dost jednoduše řešitelný. A pak můžu dokonce k OpenNebule distribuovat různý oddíly, které budou různě rychlí pro různý data story. To znamená, že si v OpenNebule můžu dokonce definovat, že to jsou různě rychlí. A podle serveru, který mám startovat, tak podle šablon je přiřazovat do různě rychlých. Takže můžu volit ještě druhou variantu. Nejenom vlastně data, na který bych často nesahal, tak spadnou na nějaký pomalý disky, ale zároveň můžu říkat, že ty stroje některý, který i na ty data často nesahají, tak je mají mít na rychlejch diskách, protože to je třeba věc, která se nepoužívá často, ale když už se použije, tak to musí být rychlý. VCSK nebo něco takového, kde prostě opravdu to potom může záležet. Co pak se Tomáš směje?
potřebovali přidat hodně místa. A hodně místa tam bylo, ale možná na těch pomalých diskách, jenom na těch 15. Já tam prostě šetřili jsme ty 15. disky a už bylo jenom na 15. No. Jo, v momentě, kdyby se použila tierová storage, tak tohle to trošku odpadá, protože o tom člověk nemusí přemýšlet. Nešetří něco, protože to dělá za něj ten systém, on to používá transparentně. Nahráváme? Jo. Vy to řešili jste třeba to, že když vám vypadne ten hypervizor, nějak, tak nějaký blázen z toho vytáhne oba zdroje nebo tak. A když se to znovu pustí, aby se ty persistentní stroje pustily? To jde řešit poměrně jednoduše. My jsme narazili na podobný problém v momentě, kdy nám odumřeli SSDčka. Ale tam díky tomu, že se to stalo v té době nadpoloviční většině strojů v klastru, tak se to celý zastavilo, takže jako tam nebylo co jakoby obnovovat, nebo jakoby, aby se to zrestartovalo. Ale v momentě, kdy se použije normálně, že nedojde k takovému krizovému stavu, ale zbyde mi tam dostatek strojů běžících, tak se dá využít normálně těch hooků. Tam je ten self-healing hook, který, když ty stroje jsou v nějakém špatném stavu, například proto, že umřel ten hypervizor a oni spadli do fail, protože nemůže zmonitorovat OpenNebula, tak se sami zrestartují někde jinde. A i tady kolem toho, v té poslední verzi, by pár změn, které by měly jakoby to trošku zlepšovat. To znamená, že by se to mělo týkat třeba i neperzistentních strojů, protože v momentě, kdy jsou neperzistentní stroje, tak je riziko toho, že tam přece jenom už jako vznikla nějaká hodnota, když ten stroj se počítá, že časem umře a zmizí, tak se ta hodnota zachová. To znamená, že ty neprezistentní volumy zůstanou a dá se to nastartovat jinde. Máte jeden. Máme jeden. Máme to pořešený tak, že ten stroj můžeme migrovat mezi různýma fyzickýma strojema, co týče toho managementu. Ale není tam automatický. My to nedistribujeme vůči klientům. Samozřejmě v momentě, kdyby člověk tam chtěl pustit klienta, a teď jako záleží, jestli to má být interní klient, který jakože developři třeba, který na tom začnou být závislí, že funguje ta logika, tak pak se dá to připravit buď to s nějakou HA databází, to znamená, že v případě výpadku to nastartuje někde jinde, ale nejde ta varianta, že by běžely dva primárně, protože tohle to úplně bylo zatím nepodporuje. A otázka jestli někdy bude. Ale do třeba takovéhle varianty se tady na to docela hodí, protože můžu mít živou migraci databáze, můžu to mít pořešený pomocí do virtuál uložený někde. Nechrání mě to proti korupci těch dat na tom stroji, ale proti výpadku toho železa nadřazeného stroje, tak samozřejmě ano. Nicméně databáze na do je teda naprosto výkon. Ano, ale můžu oddělit databázi a ten zbytek a databázi mít uloženou normálně na háčkové databázi. Master v klidu a když zaručím, že nepoběží vlastně dva ty stroje jakoby primární, tak to je docela dobrý řešení a zafunguje. A zase záleží, protože v momentě, kdy neprobíhá monitoring, nebo tak, když se do té databáze nebude ukládat veškerý ten monitoring, který probíhá v OpenNebule, protože tam jednak jsou tam data, které se týkají těch virtuálů jako takové, to má toho běžného používání, a pak tam jsou ty monitorovací data. Tak pokud se zbavím třeba těch zápisů, tak tam toho tolik zase do té databáze nejde. Takže zase je to podle účelu, podle toho, jak se to kde používá. Protože v momentě, kdy budu točit hodně virtuály, tak těch zápisů do té databáze bude hodně. Pokud to bude prostředí, které bude spíš než cloudový, bude spíš takovýto virtuální datový centrum, tak who cares? Prostě, když se bude jednou za čas přístup pomalejší, ale zefektivní mi to vůbec celou tu práci s tím, protože to bude jednoduchý, transparentní, jo, tak je otázka. Protože pak ani třeba neřeším to, že mám někde management a databázi mám úplně jako na jiném stroji. Mám to všechno pěkně na jednom a je to jednoduchý. Potom z recovery, když se mi třeba rebootne jeden z těch nodů fyzických, tak ve chvíli, kdy rebootuje, co se stane? Ty virtuály, které na něm běžely, tak na něj migrují zpátky nebo se neděje nic a zůstane mimo ten cluster? Ty stroje jsou označeny jako failed. Protože OpenNebula je zdetekuje a teď záleží, jak to mám nastavený. Jo, protože když mi umře fyzický stroj, ten hypervizor, tak v ten moment ty stroje zmizí. Jo, co se týče toho libvirtu, tak ty stroje zmizí. OpenNebula to zjistí a označí jako failed. Pokud mám nastavený ten self-healing hook, tak ona provede automaticky jejich restart.
Někdy, no ona provede restart. Jo, v ten moment, pokud ten stroj neběží, tak ona ví, že neběží, to znamená, že se ty stroje nastartují jinde. Protože i ten stroj se může... V našem případě se zařadí do klastru. Pokud to je proběhne všechno v pořádku, tak se zařadí... Co může vést k restartu serveru? Ano. Zabíjení stavu. Tak z mých zkušeností nejčastěji se bývá chyba paměti. Ano. A z pravidla, když už to vede k rebootu, tak je dobrý stroj odstavit a paměť vyměnit. Ano. A většinou to u toho skončí, že ten stroj, když vypadne, tak ty stroje se odmigrují někam jinam a ono zůstane označené jako failnutý nebo off vlastně v Nebule, ten hypervizor, myslím. A dá se nad tím vymýšlet prostě varianta, zkouším odmigrovat jeden stroj a uvěřit, že je všechno v pořádku, můžu ho sjet v klidu, pustit na to memtest a podobně. Ale jsou případy, kdy prostě ten stroj může odumřít z jakýkoliv jiného důvodu. Ale pravda je taková, že jakýkoliv reboot je k zamyšlení, jestli opravdu zahrazovat zpátky, hlavně do klastru, protože ty důsledky, které můžeme mít jeden ten stroj, který je špatný pro ten klastr, můžou být mnohem horší, než to, že prostě přijdu o jedno železo v rámci zdrojů, který mám k dispozici. Karamp? Myšleno v rámci těch hypervizorů? Jo. Uh-oh. Není tam vůbec podpora. Není tam nějak používaný. Jako z OpenNebule na to není žádná vazba. Otázkou je právě, k čemu by mělo sloužit. Jestli jako v momentě, kdy ten stroj vypadne a spadne třeba z on stavu do off, nebo do toho failovaného, tak jestli by se nemělo něco takového jako províst tam. Ale jako... No, občas se to takhle na serverech děje, že jako, když dojde k tomu resetu samovolnému, tak se ten tam vytvoří. Ale zase teď mluvím o prostředí, kde to nebylo není. Jo? Ano. Díky tomu, že to je poměrně dost jakoby, transparentně a jednoduchý celý to řešení, tak není problém ten stroj zařadit do, jako, do online stavu tehdy, když si zkontroluju, že tam je nebo není kdump a stalo se něco. Pokud vím, že to je prostě nějaký stav, který holce dal očekávat, teď je otázka, který stav vede k rebootu serveru a budu vědět dopředu, že to je v pohodě, tak ho můžu automaticky zařadit. Ale samozřejmě, v momentě, kdy odumře stroj kvůli železu, tak je to jedna věc. V momentě, kdy mám klastr, tak už to nemusí být kvůli železu. Může to být o tom, že byl ofensován. Takže si můžu zkontrolovat, jestli byl ofensován a případně proč. Protože pak i výpadek sítě a ty stroje, když se nemůžou potom domluvit, že jsou prostě v konzistentním stavu se všema a najdou jednoho, prostě, který má tu smůlu, že se s ním nedá povídat, tak ho prostě sestřelí. A to je mimo jiné jeden z důvodů, proč my tam třeba máme ten management daný úplně bokem a není zařazený vlastně do toho klastru nějak. Tak protože byl docela problém, jak tam vymyslet to, aby na něm neběžely všechny ty věci a byl třeba součástí toho klastrového LVMka a bylo to všechno v pořádku. A jo, aby se to prostě dohromady poskádalo tak, aby to bylo funkční, jednoduchý a bezproblémový. Takže lepší je mít management bokem, klastr, který jsou jenom čistě ty nódy a oni se navzájem můžou sestřelovat, ale nesestřelí si například ten management. Tak, někdo něco dalšího? Takže já děkuju. A doufám, že jsem vám něčem namotivoval třeba si něco vyzkoušet.